Intersonic uvádí. A jde se na to! Uhni! Dělej! K zemi! Pojď, baby! Padejte! To je jízda! Jdeš do hubu! To je prdel! Charlie! Vyber tu kasu! Ha! Kurva! Charlie! Vlítí na to! Smrkni! Hajzle, ani se nepohni. Jen klídek, jo? Hele, já to beru, jo? Já to beru, jo? Charlie! Ty pitomče! Drž hubu! Běž na tu kasu! Vyser se na to, vole! Hele, i hned na to vlítneš. Rychle! Posraná práce! Co pak jsem nějaká chuva? Charlie! Charlie! Neubližujte! Držovák! No tak? Kdo si chce se mnou zahrávat? Chce si to někdo se mnou, sakra, rozdat? Tu zubatku od krounu. No tak pojď! OK, jestli chceš, zkus to! Zasranej křáp! Koč!